Pozdrav pánbu, dobrý den. Dobrý den. Z vás v té zemi, kdy jsem
kde jsem kdysi žil, možná tam někdo z vás byl s rodiči na dovolené. A tam je město, které se jmenuje Patara, a tam jsem se narodil. Vyrůstal jsem, snažil jsem se být hodný, to víte, no, občas také někdy jsem zazlobil, tak jak už kluci to dělávají. Holky možná taky trochu někdy zlobí, že? Ale snažil jsem se dělat radost rodičům a také lidem ostatním a pánům. Já, když jsem to věděl, tak jsem si říkal, tak já bych jim měl asi pomoct. A tak jsem v noci, když byla tma, zkuste zavřít oči, já už je všechno, jsem se plížil kolem toho jejich domečku. Tehdy ještě nebyly taková okna, jak jsou dneska, tam nebyly skla, takže přes to okno šup a hodil jsem tam měšec zaťáků. Slyšeli jste, jak to cinklo? Dobré i zlé. To dobré, toho je tam snad naštěstí víc, ale občas je tam i něco zlého. A to tam je napsáno červenými písmeny. To je hezké knihy. My to normálně neukazujeme, ale výjimečně se můžeš podívat. Tak to jsou ty špatné věci. Tady je třeba napsáno rozbitá hračka a ještě k tomu schválně. To se tady taky někdy stane, že někdo schválně rozbije nějakou hračku. Školka na sídlišti. Je to tady v pořádku? A máme tu napsáno motýlci. Motýlci. Tak já poprosím, že by šla dopředu Agátka, Ninuška, Editka, Hanička. Ty musím totiž pochválit za to, že pomáhají malým dětem a také za udržování pořádku v kuchyňce. Máme to tam napsáno správně, opravdu. Pojďte blíž, pojďte blíž. Jejka, ale to je červeně. To je červeně. Špatně jí a jsou vybírané, no to je smutné. Zapomíná uklízet hračky, se kterými si hrál. A přitom ty jsi takový mladý, ty musíš mít paměť dobrou, tak už na to nezapomínej. Ať můžu příští rok, jenom jej má, to je tady krásně napsáno jako pochvala. Chodí do Dubravěnky, moc pěkně zpívá a pomáhá malým dětem. Tak dál v tom pokračuj a v nebi z tebe budou mít ještě větší radost, než to pomáhá malému bráškovi. A teď je tady trošičku něco červeného. Občas si zadivočí s ostatními kamarády. Tak to opatrně, protože ono by člověk mohl někomu ublížit, ani by to třeba nechtěl. Učitelka chodí do gymnastiky a na soutěže ve cvičení. Jen tak rád si povídá s paní učitelkou, umí ale pozlobit ostatní děti a bořit jim takovou sečkováci. A jej, a tady něco. Ale často se vzájemně zhodí. Tak kluci, spíš si dělejte vzájemně radost, ne? To, když je udělá tuhé radost, má z toho radost.